Přátelé, vítáme vás v brněnském studiu Mockup Space. Dnes tady sedím s Jirkou Procházkou. Vítám ahoj. tě. Ahoj, ahoj. Jirka v současné době zápasí v UFC, což je celosvětově nejprestižnější bojová organizace. Je to Ten sport se jmenuje MMA, smíšená bojová umění. A v roce 2022 si získal titul šampiona polotěžké váhy jako první člověk v České republice. No. <laughs> jak se díváš na ten, protože já mám zkušenost, že před nějakou dobou jako MMA u nás nebylo vnímané moc pozitivně. Jak ty vní... To ještě občas v některých kruzích stále není. Takže... No. A jak ty vnímáš vlastně ten vývoj toho vnímání toho sportu? jelikož můžu, nejsem mi 31, a aktivně vůbec začal jsem s bojovými sporty v roce 2000, s nástupem do střední, na střední školu tady v Brně. V roce 2009 jsem tak nějak začal, ale ten pohled na to MMA, wow, to je rok od roku, se to prostě láme, jo. Jde vidět, že tomu čím dál víc lidí jde naproti, protože je to, je to něco, co je, co je, prostě v nás. Jo. Tady tyhle ty věci spojené s, s, tím, s tou rvavostí, s tím, jako, s tím lvem v nás. Nebudu to popisovat jako nějak extra dál, ale prostě jsou to věci, jako i ty, ty primární, té první čakry, prostě jako i ty, ty půdové záležitosti. Jo, hodně prostě přežít, získat něco, vydobít si něco. A to potom i souvisí dál s naším charakterem, i kdo jaká je osobnost. A jest, jo. Takže tak, abych se aby neodbočoval, tak se to v průběhu těch let, co jsem to mohl sledovat, od té doby, kdy jsem začínal, o roku 2009 do teď, 2024, tak tyjo, to bylo ze startu, Vím, že když jsem jezdil na jakýkoliv gala večer, když jsem jezdil na tajský box, tak tam bylo prostě, to byla jenom jedna komunita, tam vůbec nikdo zvenku jako nemohl, ale když jsem pak začal MMA, zápasy dělat, tak tak to bylo prostě, že jsem o tom, když jsem o tom někomu řekl, nebo že se o tom někdo dozvěděl, tak to bylo prostě <laughs> Jo, to je vím, sport pro vymácený hlavy, prostě to jsou prostě lidi s komplexama, lidi prostě co, jo, a, ale to je ten život, ten život, já, já jsem začal pozorovat prostě tím životem, jak jdu, tak už tím, jak žiješ, už to je meditace, už to je to čištění toho charakteru, těch zasetých, těch zasetých prostě záseků, který tam byly třeba v dětství a, a Bůh ví ještě z čeho tak ti si tím životem, jak žiješ, jak sám sebe vydáváš ven, že musíš bojovat, nemusíš tohleto, jo, tak ten svůj charakter tady těma zkušenostma tříbíš. A buď máš větší vůli prostě na tom makat na sobě, a nebo ne, zápasníci prostě většinou, většinou je to tak, že to byli lidé s nějakou nelehkou historií, hmm. s, nějak, s nějakýma zásekama prostě, jo, v tom dětství nebo s, něči, s, s něčím prostě. Co, co nebylo lehký, ale zároveň je v nás prostě ta rvavost ta, to, že chceme do toho od toho života něco víc, chceme jít prostě až nadřeň, chceme vidět tu čistou pravdu, realitu kolem nás, tak jak je bez příkrášlení té naší mysli, která, která nám to hodnotí a, a úplně mění. No a, a, a zase neodbočuju, tak se to měnilo, se to měnilo, se to jako ale úžasně. Takovým způsobem, že že to vlastně bylo fakt od těch vymlácených hlav přes, no ty jo, já nevím, a mohl jsem to vidět na svých nejbližších, jo, na své rodině především, když jsem jim to vždycky říkal, tak úplně ho to dávali první ruce pryč, jo, že jasně, to, Dělej si to, to tě za chvíli přejde, to doufáme, že tě to přejde, no, dělám, vytrvávám, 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 ok, tak jednou se půjdu podívat, no, dobrý, tak jo, ok, příště přijde znova, aha, no, tak jo, tak dobře, tak tě podpořím a už se o tom můžeme bavit normálně, nemalou zásluhu, na to má pa, fakt pár klíčových, klíčových lidí tady v České republice, prostě, kteří se zasluhovali o, ať už o gala večery, jo, a, a jeli prostě konstantně, hmm. jo, konstantně prostě se dělali gala večery, byť teda pro určitou, určitý segment lidí, kteří to sledovali, nebo určití zápasníci, kteří prostě to dávali na odiv a vytrvali dlouhou toho, jo, společně se mnou, Uh, no. hmm. A takže, takže takhle až do dnešní doby, kdy už je to, já nevím, jak, řekni mi svůj pohled. Jo, uh, já to sleduju, no. MMA, a připadá mi, že člověk, který ho řekněme nezná, nezná ty principy, to propojení těch bojových umění, tože když to děláš, tak tam vidíš to, že ten člověk je v postoji, přechází třeba na zem, nebo zase bojuje v tom postoji a má to nějaké svoje, jako sportovní, uh, má to nějaké svůj sportovní základ. Je a myslím si, že lidi, kteří tohle vlastně neznají a nikdy k tomu, nikdy k tomu jako nepřičichli, tak v tom můžou vidět nějakou rvačku v kleci. Je to základ, jo. A to je to, co se mi líbilo třeba na tom Japonsku, protože tam to mají zarytý od dětství, judo, karate, veškerý kung fu, jo? veškerý tady tyhle aikido, tady ty bojové umění, bojové sporty, oni to tam mají tím protchnutý, jo? ten bojový duch tam prostě je, je, je cítit, že to, ne ten bojový duch, ale to povědomí o tom, tam je. Tudíž místo toho, když někdo vidí rvačku nebo to, tak už ruce pryč a ježíš agresoři prostě to, ale spíš se snaží v tom uh, vidí nějaké klání, tak se v tom snaží vidět ty principy a to, jak jeden vyzeraje nad tím druhým, uží, užívá je svou nejen fyzickou schránku, kterou má nabušenou, ale i především prostě svou myslivnu, kterou prostě nějakým způsobem mistrovský ovládl ve sjednocení s, to, s tím tělem a jo a potom tam vidíš to, to, to se mě líbilo třeba na tom zápase v tom, v tom Rizinu hala 50 tisíc lidí a všichni ticho zápas prostě probíhal a všichni ticho najednou se v zápase takhle se tam něco povedlo tomu jednomu, jakože fakt jako něco pěkného udělal a všichni O, jo, jako prostě obrovský prostě z ničeho nic, z toho ticha, o, se, se, tak jako probudilo prostě to, ty diváci a zase potom ticho. <laughs> jo, <laughs> takže to je prostě na tom, to, a to už vidí, že ti lidé jsou ticho, sledují, rozumí a nejsou lační jenom po, po o té akci, já nevím, jak se tady může mluvit, já jsem... Jak chceš? Teď mě, teď mě to napadlo slovo, a teď budu slušnej. Udeř ho, <laughs> jo? jo, jo když, co, což vidím prostě třeba v Americe teď na, to, na tom, na Americe prostě, jakým způsobem tam ty, ty, diváci, jakmile chvilku není akce nebo něco, hm. jo, že tak nepozorují to, že ti dva borci prostě jsou fyzicky takový a že se snaží najít tu cestu, ale jakmile chvilku se něco neděje, nebo chvilku jeden z nich stagnuje, tak hned uh, je v pískání prostě a jo, takže takže tak, no, no. Ja, jakože, to, já nevím, od čeho jsem se dosáhl, jo, o té edukaci vlastně znalosti těch lidí toho, toho bojového sportu, bojové umění, pojmu, tady tohoto pojmu vůbec celkově a mít o tom nějaký přehled, no. A to, což si myslím, že, uh, tyjo, a my jsme tady, máme nádhernou historii tady, co se týče, uh, co, ne boje, ale tyjo, teď tady pár desítek let na zpátek Prostě so, sokol, tyjo. Kde, který jako fakt to je silný pilíř, který prostě si myslím, že by se nějakým způsobem ještě na něj dalo navázat. Protože ty základy prostě v té škole tam ještě nějaký jsou svým způsobem. Tak by se na to dalo navázat. A, a ty děti prostě vést. Myslím si, že a, a nějaké bojové umění, bojový sport dát těm mladým do těch, do těch škol, dle jejich výběru. Jo, ať si vyberou. prostě. Ale dát jim to tam, protože z toho, i když to vezmu ze svého vzoru, nebo ze svého vzoru, ze svého příkladu, tak 16-17% jsem přišel na střední školu v nějakým stavu prostě agresivní, neagresivní, plný a borec plný energie mm -hmm. uh, a tu tuhle tu energii prostě zvláště ještě uh, ještě teenager takže takže tu energii tuhletu, ten testosteron nabývající, co s ním prostě kam to vrhnout tak jsem začal posilovat začal jsem chodit na tajský box a začal jsem se hrvat na diskotékách prostě přirozeně nebo začal prvně úplně jsem se začal rvat na diskotékách jo protože jsem potřeboval si dokázat nějakou sebejistotu nějakou uh, sebeidentitu prostě, jo? tu sílu, šáhnout si na ty limity kolem sebe jít prostě a, a ukázat to svý teritorium prostě. No a s příchodem toho na tu střední školu, to, to bylo trošku před tou střední školou, ty rvačky, jo, to bylo jak 13, 14, 15, 16, a to, bylo furt, ale každý víkend prostě někam jsem jel a tím nechci říct, že by byl nějaký agresivní, nevyrovnaný vůbec, ale bylo to, vím, že když tak pozoru zpětně, tak naprosto úplně přirozený. A nebylo ve mně, nebylo ve mně jako nějaká uh, uh, tendence toho jako, jako zla, zla Jo, že bych chtěl někomu ublížovat nebo někoho šikanovat nebo, nebo tak. Ale vyhledal jsem si ty, ty stejné jedince, kteří taky chtěli bojovat, mm -hmm. kteří taky chtěli prostě tam záplňovat. To, a to spoznal prostě borce na diskotéce, kteří stojí a dívají se a, a, a ukazují tu svoji prostě mm. uh, ten svůj prostor a a jenom čekají na to brnknutí prostě, <laughs> jo? Tak OK, jdem ven. A jo, a to se mně líbilo nejvíc, tyjo, když jsem mohl říct, tak pojďme ven. A šli jsme ven tam to už sundal tričko už v chodu a, a, ne, tak pojďme. A začalo to prostě, jo, boj, vítězství a, a ale samozřejmě, že to není správně, jo, tohle jako na těle, v těch podmínkách, někde v klubu prostě, tak je to, je to riskantní, je to prostě, já můžu říct, že jako fakt Mnoha rvaček, který byli, tak jsem rád, že prostě jenom jo, jednou, dvakrát jsme to řešili prostě na policajtech u soudu a díky bohu za to, že, že prostě, že, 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 že se to zvládlo tak, nebo zvládlo, že to dopadlo tak, že nikdo nepřišel o život jo, protože fakt tohle to jsou riskantní jsou věci, jsou podmínky prostě venku, někdo něco spadne a, a víš co to... to jsou i uh, ne tak špatný, jako ne tak hrozný situace, kdy prostě se někomu něco stane. Ale co chci říct je to, že když jsem začal dělat ty bojové sporty, začít na, začal jsem chodit na ten tajský box a na bezpečnostně právní akademii střední škole mé bývalé, se kterou mám dnes výborný vztah, tak jsem začal dělat karate, judo, oni tam mají ty, ty úpoly, ty bojové umění, bojové sporty prostě v, v součástí výuky, tak jsem najednou začal zjišťovat, že. No jo, ale proč já vlastně. Už, už jsem přestal chodit na diskotéky, hlavně kvůli tomu, že jsem měl. Začal jsem si říkat: Mám nějaký režim, mám nějaký trénink. Najednou pak přišly zápasy, tudíž už jsem prostě měl zodpovědnost za ten výkon, za to, že chci se překonávat na těch trénincích. A, na... A najednou jsem začal zjišťovat, že už se nemusím vůbec zervat, hmm. že mám tu sebejistotu, tu jen z těch, z těch tréninků, z těch, uh, z těch zápasů, z těch tréninků, pak jsem si začal i trénovat sám doma a najednou jsem cítil, jak mě to, jak mě to vrhá na cestu, tyjo. že se otevírá přede mnou úplně nová cesta, hmm. tak sebe sebepoznání, kdy vlastně při těch limitech, tyjo, pře, překračování těch limitů, uh, seš víc v sobě, A můžeš, můžeš prostě pak s tou sebejistotou, s tím klidem, že nabudeš klid, sebejistotu. Můžeš s tím mít kamkoliv. A být v pohodě. Jo, před ostatníma frajerama máš to svoje, svoje sebevědomí prostě. A ty víš, že kdy, kdykoliv můžeš ty svoje zbraně použít, ale umění je prostě to vždy se nějakým způsobem dorozumět to, a proto už je nepoužiješ jako první nástroj, protože si v nich nejsešistej, ale jelikož už si v těch svých nástrojích sešistej, tak můžeš v klidu použít tady slova. Jo? A slova porozumění, pochopení, jo? máš tam tu jistotu, prostě sebe samotného. No a tím chci říct, že kdybych s tím, ať navážu na toho sokola a tělozvýchovu a všechno, že kdybych s tím začal mnohem dřív, kdybych tomu byl vedený třeba obdítěte, tak bych se mno, mnohému vyvaroval, jo, zbytečných průserů a a, a Bůh ví čeho. Hmm. Takže tohle pokládám jako jednu z věcí, co co je prostě jo, stěžení pro člověka třeba typu mě, hmm. jo, ty energické děti, co prostě jsou víc. Včera jsem se bavil se svým kamarádem, Petrem, který má dva syny, jedno teda nevlastního, ale ten jeho vlastní, tak má, máš strašně moc typů dětí, jo. Ten, Aha. ten si radši čte encyklopedii, prostě ten jeden. A ten druhý už přemýšlí, že chce, chce jít a chce běhat, prostě chce lítat, chce něco vymýšlet, pohybové aktivity, prostě a baví ho to. Dívám, a fakt se na ně dívám, říkám si, ty, jo, to je tak, na, tak nádherný, prostě takový dva protipóry ale každý se vyjadřuje prostě nějak jinak. To, ten svůj, to svoje, to svůj bytí, to svoje, ten svůj záměr, poslání, prostě to, co má v sobě, sebe samotného. Mm. Jo, takže... <laughs> Mně se moc líbí, jak o tom mluvíš, protože v té Evropě se hodně ujala ta filozofie, pero je důležitější než meč, hmm, zatímco v tom Japonsku mají vlastně pero a meč dohromady. Pero a meč dohromady, jasně, je to tak, no, ale, je, je, ale vždycky je to tak, miska, váha prostě a jak se, jakmile se to naklopí na jednu stranu, tak se musí překlopit na druhou, až se to bude balancovat, balancovat, až se najde ten balanc. Čím dřív si to uvědomíme, tím líp, Kdy to přišlo, ta, to tvoje, řekněme, dostání se k těm principům samuraje a japonským principům myšlení? Bylo to s nástupem do Rizinu, nebo to bylo ještě předtím? Ještě předtím, hmm. určitě. Určitě tuhle tu knihu. <laughs> teď jsem mám takovou hlášku, doufám, že se vám tím vydělá balík, protože všude o ní mluvím, takže těm nakladatelům a těm, co jí vlastně vytvořili tu knížku. Ale je i na tvém e-shopu, BJP Store, no jasně, takže jo. tam je takový, jak můžeme říct. Jo, je to tak, no, tak doufám, že z toho doufám, že z toho mají radost <laughs> ti, ti, ti spisovat, ti, co to vytvořili, to dílo. Ale je to tak, je to pravda prostě, takže takže tohle to jako tohle to je také a je mi... Bylo, bylo, to motivací třeba pro to Japonsko, ne, že, motiváte, si, že, to, že to nebylo motivací ani, to prostě je něco, co nevím, doufám a věřím, že spousta lidí, jestli takový okamžik zažila, tak jestli ne, tak jim ho strašně přeju. Že když zaží, moment, kdy prostě a nevím, si něco přečtou, nebo se něco dozvědí nějakou informaci, nebo nejlíp. A vždycky je to o uvědomění, že si najednou uvědomíš, no jo, teď tohle jsem já, tohle promlouvá přímo ke mně, tohle je má cesta, a tohle chci žít, tohle chci jít hmm. naplno. Naplno. A ne, nebo do té doby, dokud to prostě na, naplno neobsáhnu, tak tahle kniha mi tady tohle to dala. Společně s trenérem Jaroslavem Hovězákem v roce 2014 mi tuhle tu deset let zpět mm -hmm. knihu uh, předal a já jsem si tam prostě, a nejde ani jenom o tu knihu, ale jde o ty, o ty zásady, o ten kodex a o to, uh, a a i ti samurajové ani takový nebyli, jak se tam píše, protože je to prostě idealizované. Jo, všechno je to idealizované do toho, do té nejvyšší formy, jak by to mělo být, jak by to, jak, jo, ten pík toho vlastně, toho ideálního samuraje, ideálního rytíře tady v Evropě, jo. A mě, se, mě to prostě chytlo takovým způsobem, že jsem nemohl nevěřit potom i později, že já nevím, jest. byl jsem i na regresi, jo, minulé životy a, a tady tyhle věci, že jsem nemohl jako si neříct, jo, že, že tam prostě mám nějakou spojitost tady s tím s, s tím japonském, a pak o rok později Přišla nabídka, Rizin zápas, prostě zápasy, Rizinu, turnament, Tak se šlo. Kde se teda stal prvním šampionem v té organizaci? Nikoliv. V, té, v tom roce 2015 na Silvestra jsem tam ve finále prohrál s uh, Mohamedem Avalem mhm. King Mo, kde jsem o čtyři roky později vlastně. Uh, v zápase o titul polo těžké váhy ho porazil a zvítězil, ale. Ale ty jsi byl první, kdo měl ten titul tam v té organizaci. Jo, v té organizaci, ano, polo těžké váze, ano. Jo, že ta organizace Rizin navazovala na vlastně organizaci Pride, která byla úplným průkopníkem, uh, jakoby tady toho. Um, v tom světovém, 90 prostě. mm -hmm. v tom, v prostě, tom, co se týče toho MMA boj v ringu, jo, desetiminutový kola nebo kola bez limitu a nechcí vítězí lepší, no, a mm -hmm. ti vlastně byli jako, vý, jako úplně pr, průkopníci, tady v tom ta, ta, ta scéna prostě o, té organizace Pride, jo, takže, takže oni, oni se na to snažili nabázat, protože Pride potom koupila UFC mm -hmm. Jo, uh, to je americká, tam, kde teď zápasy. A uh. uh, Rizin vlastně byl jako znovu obnovení té, toho Pride, že se snažili navázat na, to, na ten a obnovení těch tradic a těch zápasů, velkolepých turnajů v tom Japonsku. Já o tom, píše právě o tom, uh, o té práci s tím duchem, tedy o tom silném a slabém duchovi. A já mám pocit občas, je něco takového vidí na tvých zápasech, že ti. V z nich, že ti soupeři začnou být takový, když jsem to četl, tak jsem si je vybavil, že začnou být takový bezradní, jako kdyby měli toho ducha oslabeného. Vnímáš ty nějak toho ducha, ať toho svého, nebo toho ducha toho soupeře? Samozřejmě. Tak o, sa, Samozřejmě. Dobrý je když si tohle umíš pojmenovat a když víš, co zatím je. Aha. Co všechno to znamená. S duchem si můžeš... S duchem si může kde kdo spojit svoje emoce. Jo? Nebo, nebo, rozumovou složku. Jo? A logickou složku. Nebo Bůh ví, co. Jako, jo? A je dobrý mít tady v těle těch termínech naprosto jasno. A jak píše Musashi, k čemu jsem se jako prokousával k tomuto, k tomuto uh, názvu prázdnota, nicota, neboli uh, nemyšlení. nemyšlení. No, prázdnota, jasně. Není to, není to, jenom nemyšlení, je to, je to uh, doslovně jako Prázdnota je tam, kde nic není. Ale je to zároveň místo, kde se dá vytvořit. Místo, ze kterého přichází, do, z té prázdnoty přichází po té čisté lince idea, myšlenka neboli stvoření něčeho z toho, ne, z, toho z té prázdnoty, z toho prostoru. Jo, já bych to tak jako, když to byl nějako do toho duchovního z toho čistého přítomného okamžiku myšlenkami, emocemi, logikou, ničím nerušeného přítomného okamžiku, tak z tohoto místa prostě, když se díváš na toho soupeře, čistě, jasně, tak můžeš naprosto, naprosto jasně vidět, co se v něm odehrává. Co se odehrává v tobě, jak, jakým způsobem se snaží působit, co budou jeho záměry v boji. A zároveň ty můžeš vidět i u sebe. Jestli tam máš nějaké plány, jestli tam máš nějaké záměry, nebo s jakým rozpoložením jdeš do zápasu, s jakým plánem. Které, které techniky se z tebe vyřinou jako první, z něho jako první. A jak píše Musaši, protože opravdu tuhle tu knihu napsal na sklonku svého života mm, kolem mm. 60. roku, tudíž prostě mohl dobře, velmi dobře, nechci říct dokonale, rozumět problematice boje nebo překonávání jedné fyzické schránky, té druhé fyzické schránky. Jo, a není to o ničem jiným, než, než prostě o situaci, kdy přijde konflikt a jaké zaujmout stanovisko, tak když přijde jeden s nějakým stanoviskem, nebo s nějakým záměrem, s nějakým výpadem, tak abys ho ty mohl prostě uměním uvědomění si tady tohoto přístupu vytvořit kontra. Mhm. Jo? vytvořit jakoby výhodu, kterou jako z chleba, jako, jako máslo namazané na chleba prostě zvítězit. Hmm. Víš? Nedělat, nedělat prostě nic složitě. To O tom je ta kniha vlastně. Hmm. O tom uvědomit si, že když o, tady jedu autem, prostě a bude tady křížovatek a bude mě to stát prostě hromadu času, než dojedu tady do tohohle cíle, tak můžu jet tady tou svojí cestičkou, kterou neznám mnoho lidí a pojedu takhle a dojedu tam prostě mnohem, dojedu tam třeba mnohem rychleji, efektivněji, jo. A ty delto, to, ale jestli potřebuju tady ty kličky a všechny ty, ty věci, nebo prostě jo. Už jsem se o to zamotal, ale bavili jsme se o prázdnotě a o duchu, jo. Tudíž jak čistě vnímáš všechny tady ty pojmy, jak čistě se k ním dostaneš na svém tréninku se svou fyzickou schránkou, s, s, s ostatními a budeš to tam vnímat, všechny tyhle ty pojmy, o, tak a budeš si je jasně uvědomovat a to se mně strašně líbí, že to v té knize je to krásně krásně klasifikováno, že prostě, že i přesto, že si v bitvě, kde kolem tebe umírají lidi, padají prostě věci, lítají šípy a střílejí střely, prostě lítaj. Jo, a musíš reagovat všechno, tak pokud si neuvědomuješ, pokud si neuvědomuješ tu chvíli a i to, jakým způsobem jednáš a jak jednat o něco lépe, tak ne, nerealizuješ cestu jo, takže je to vlastně jenom uvědomění, akorát tady, jak sedíme, povídáme, si si můžeme uvědomovat v klidu, ale tam je to pod tlakem, pod prostě, jo, v tom, v tom boji, kde se prostě nebe padá a země se třese prostě a, a ty s ty s s tím uměním toho uk tím uměním uklidnit svou mysl, uklidnit uh, situaci, prostředí kolem sebe, si uvědomíš, co je správné konat a konáš to. Mm -hmm. jo, takže takže především o tom to je. Ano. A to se pak hezky převádí i na ten život, třeba normální. Tady ty principy, to je na tom krásné, než že ta je. bitva vlastně jo, to. to je ten, to ten je. stres toho člověka, to být tak. v tom vědomí. Ano. Já si ale myslím, nebo tak to vnímám, že pro spoustu lidí. Směřovat k tomu, to je náročné, tou společností, kde každý bojuje o tvoji pozornost. Vlastně tady neustále tlak reklamy, Jasný. různých vyskokují na notifikace Jasný. na telefonu a podobně. No proto směř... si musíš jasně uvědomovat tu svoji pozornost, že jo? kam ji stále směřuješ. Což je jako základ meditace. Že jo? A už jenom kam jdu, tak vím, že už mi krade tohle, mi krade pozornost, tohle mi krade pozornost, tamhle ji dávám, tamhle tu pozornost dávám uvědomovat si to, jo. Jenom, si, jenom, si, jenom, si, to uvědomovat, což je prostě což je prostě to gro života, že jo. Nejen to, že si to uvědomuješ, protože to jsou, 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 dva, dva protipoly. V tom boji nemůžeš jenom stát a uvědomovat si to. Ale musíš jednat, rázně jednat. Což znamená zase to uvědomování absolutně upozadit a jenom jenom prostě prožívat přítomný okamžik, být tím přítomným okamžikem naplno. Dokonalá bdělost. Jo, a a, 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 tyhle ty dva procesy tam musí lítat takhle. Jo? A oni se doplňují, ale nesmíš je rušit. Nesmíš se s ní, ani s jedním stotožnit. Vlastně tam potom už není žádné já. Jo? To, to už si všude ve všem. A ono se to prostě děje. Hmm. A víš, co máš dělat. A uděláš to. Jo, se to nelehce se to slovy popisuje. Teď, a spíš se to snažím dát do slov takový, aby to, aby to dokázala pojmout veřejnost. Jo, ale je to tak, jakože že jedeš na té vlně. A už si přijímul to, že jestli tam jsou nějaké lepší možnosti, tak ty si je vybereš nehledě toho, aniž bys je analyzoval. Že to uděláš. Že to přijmeš, Protože chceš přežít. Protože chceš zvítězit. Protože chceš se nadechnout. Protože ctíš ten princip toho života. Protože ty seš tím životem sám. Už zase moc filozofu, v tom konfliktu nebo v tom boji, já třeba vím, že ty tak. jsi i měl možnost učit ženy sebeobranu hmm. a v tom konfliktu se člověku stane, že já jsem to i několikrát viděl, že prostě zamrzne. Hmm. A Fight, flight or freeze. No. To jsou ty módy. No? Dá se Tohle nějak řekněme, jako když člověk opravdu, protože má ten put, řekněme, ochránit svoji rodinu a podobně, hmm. dá se tohle nějak natrénovat nebo jít tou cestou, abych zvýšil pravděpodobnost, že se mi to zamrznutí nestane? Jasně, že jo. Ježíš Maria, čím více se opakuješ v nějaké situaci, tím více se v ní stáváš uh, zdomácnělejší, tím více se v ní cítíš, tím více se. I v rozhovoru, asi když si vedl první rozhovor, tak asi to nebylo takhle plynulý a ne? No, že, že to je prostě, že je to o učení se, z se v nějakém prostředí. Jo, a ty jo, a to ani nechci o tom mluvit, ale prostě vem si, že co, tady, co se tady děje, pár, pár set kilometrů od nás prostě, jo, tam ta válka a všechno tohle. A i a když to teda přirovnám k tomu, tak se o tom jako poustu krát trenéry a s lidmi kolem bavili, že prostě když to přijde, tak a můžeš se jenom domnívat, protože zatím jsi to nezažil prostě, jo? Ale už mám nějaký střelecký výcvik prostě a všechny tady ty věci jako co jednat a vím, že hlavní co vždycky ve všech životních situacích zachovat chladnou hlavu. neposrad se z toho, zachovat chladnou hlavu, nádech, výdech, dobře, co budu dělat pozitivně. Pojďme to vyřešit, pojďme to vyřešit, kruček po kručku. Jo, ale dělá se to těžce asi, když vedle tebe z začnou padat lidi, začne to prostě sedít Bůh ví co a to teď teda popisuju by tu nej, nej, nejhorší jo, situ, situaci, ale jo, hm. jo ale lidé, lidé prostě, kteří kteří zažili prostě, já nevím, já nevím smrt blízkého, nebo tohle, což jsou prostě denní normální normální jako věci, tak v tu chvíli je dobré uvědomit si to, uvědomovat si, uvědomovat si, uvědomovat si. Jo? Ne, ne, ne se strhnout hned emocemi, hmm. ale uvědomovat si tu, ten okamžik. A potom jednat, OK, dobře, tak co teď? Jo. Hmm. Já jsem zažil takovou situaci ještě taky na střední škole a byli jsme na nějakém soustředění a byl tam kluk, šlo se večer prostě na akci hmm. pít a říkal, byl takový nabuzený a říkal, hele dneska bych se s někým porval, jako Dnes fakt to šel to, jo, jo. byli jsme v tom baru a diskotéka jo. a přišel za ním nějaký jiný kluk, že se díval po jeho holce nebo něco. A přímo na tom boru mu dal ráno, Přímo dostal ráno Ten kluk, ten, který byl nabuzený. Myslím. A po té ráně, to měl trošku roztrhlý rehet, se normálně rozbrečel a hmm. pak dvě hodiny brečel, Myslím. protože ho ta situace úplně vykolejila. Že se změnilo to vlastně, že tam šel, jakoby, že by se klidně Myslím. a najednou po tomhle... Jo. To je asi to, že tato ten člověk není zvyklý, nebo že. Jo, já nevím, tak můžeš jako. Je spousta lidí, co jenom kvěcá, prostě a jenom hmm. jako hypujou, a, ale nejsou na ten čin připravení. Ještě nejsou, nikdy nebyli třeba konfrontováni s tou realitou, ale chtěli by to zažít, chtěli by to. Tak tohle třeba byl prvotní impuls pro to, aby se v tom začal, jo. Ale dost, dost, dost blbý je to, že pak takový člověk má, buď se stáhne úplně, dost. Do, do křeče a že už v takových situací buď má strach, anebo je začne ještě s, s, s odvahou prostě vyhledávat a to dobrý je prostě krok za krokem, začít dělat bojový sporty, dodat si, dodat, si, dodat si začít dělat bojový sporty, dodat si to sebevědomí, dodat si tu jo, že až taková situace přijde, tak ji prostě vyřeším, ale nehledat ji, ne, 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 ani neuměle ji nevyvolávat Jo, takže, takže tak prostě, no. Ale, ale víš, to, to, si tě zavolá i samo, prostě všechny tady ty věci, to je jak prostě jakou, co si má, čím si máš projít, tím si prostě projdeš. No, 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 tak. A když bych teda měl být, nebo bychom měli být konkrétní, protože um, I někteří dneska zápasníci MMA, tak když nejsou v té plné přípravě před zápasem, tak třeba nemají plné sparingy kvůli ranám na hlavu a když podobně. Jsi... Setkal jsem se s tím. Um, Měl bys nějaký tip pro člověka, který třeba tohle cítí, že jako nechce absolvovat, ale chtěl by se rozvíjet v těch bojových sportech? Samozřejmě, Ježíš jsou to všelijaké ty uh, fitbox, tie jo. Dá se různě přistupovat k těm tréninkům, prostě soukromé tréninky. Ano. Jo, uh, přijít si prostě někam za nějakým trenérem pro nějaký základy, a potom si trénovat sám prostě, jo, a, a nebo, já nevím, je ta cesta je otevřená. A, ne. a k těm sparingům stejně, protože to, k tomu se prostě, člověk se bojí dostat ránu, nebo, nebo, nebo zase chce naopak, chce do toho jít moc, tak, tak těch, těch vlastně těch přístupů je tam fakt hodně, ale je, je dobrý prostě přijít, Obavit se s trenérem, s tím člověkem, který už v tom funguje nějakou dobu. Hmm. Poradit se prostě. Ne, Nebejt prostě línáho a holí štěstí prostě. Jo. Hmm. Ty máš plné sparingy pořád, nebo máš taky jiný jako režim oh, před zápasem? Ne, ne, ne. Mám, máme to rozfázované. Celou tu přípravu máme rozfázovanou. A, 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 a a ty sparingy tam jsou prostě, teď tam jsou součástí, teď jsou ve větším objemu a ne taková hrana. Když teda vezmu v potaz to, že mám za dva, dva, dva něco, dva půl měsíce zápas, takže mám dva plný měsíce na přípravu. Jo, Takže teď tam je velký objem ať už technik, ať už sparingů, ale jsou, jsou spíš, je to spíš takový lehčí, je to spíš takový uh, ne tak ostrý, jo, jedeme prostě dle jako na, na nějaké normální intenzity, takových 70%, jo, a 75%, No, ale se to občas mrtví, že jo? <laughs> prostě, <laughs> no je to tak, jako je, a, a v tu chvíli je dobrý to, to kočírovat i v tom tréninku. Když prostě něčeho bobu, a teď, a tak teda pacen, jo, a, a, a začneš to sekat a tak je dobrý to to kontrolovat, jo, a nejlíp, když to kontroluje ten trenér, sleduje vás a kontroluje to. A, takže teď je větší objem, nabývání síly, technika tohle to za nějaký dva, tři týdny přejde do sparingu, kde ty sparingy budou jakože fakt už vyhrocený, kde se bude testovat, prostě stát prostě proti někomu, kdo pojede prostě fakt stejnou intenzitu, což znamená začít na 100% a postupně přidávat. A, a hlavní, co, to ve zdraví prostě zvládnout. Takže tak. A po a, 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 tady těch sparingových týd, dva, dva, tři týdny samozřejmě kontrolovat stav jedince, tak aby prostě nedošlo k úplnému totálnímu přetrénování, nebo prostě, jo, aby byl prostě furt fresh. Sice bojová překonával, ale byl prostě furt fresh. Uh, a potom se už to jen dovýpí, kuje do do vyvrcholí ta fyzická příprava, jo, takže kondice, maximální síla, maximální dynamika, maximální rychlost, vytrvalost. Všechny tyhle ty aspekty, schopnosti a dovednosti toho, toho člověka. Přesnost na lapech, přesnost ve vykrývání, přesnost v technikách. Jo, a, a potom je tam, takže to je to vypíkování, ten, ten poslední do vybičování toho výkonu, kde už jako ty sparingy jsou spíš takové, jako že hlavně na oči, na přesnost, na přesnou techniku, na přesný uh, jo, na, na to, aby tam plynule navazoval mezi vším, jo, byl absolutně prázdný a jenom jel, bakal, aby ti to šlo úplně od ruky všechno. No a poslední fáze už je jenom. Uh, Uh, jenom super kompenzace vlastně, kde už ti dobíhá ten, ten celý ten celý ten camp, celý ten výkon, jo, kde vlastně posledních deset dní už ty jenom vlastně regeneruješ, uh, pak už se jenom, jenom, se jakoby občas aktivuješ nějak jo? s trenérem, prostě nalapí, odjedete si kratoučky trénink, kde to prostě fakt nastřelíte. A jo, vy, vy, vybudíš sílu, v tom těle zase. Jo? Prostě, že to tělo musí být jako, jenom, že mu až jako, takový jako, podmět, uh -huh. on se jako napinkne, dostane takový, dostane takový jako impuls, ale v klidu, v spíš více regeneruješ tak, abys nabýval sílu, dobře jíš, dobře se stravuješ společně s tím, že musíš dělat váhu, že před zápasem. A, a pak už se všechno chystá jenom na ten, na ten, ty jsi, to, ty jsi, to, řekl, tak uh, musíš dělat váhu, ale to? ta váha, už ten sport sám o sobě jak pro diváky, kteří to neznámí, je, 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 už ten sport je sám o sobě extrémně náročný. a to svazování. pro jak jak do? Nám, my jsme všichni tady naučení od Karlose Vemoli, který musí, který musí schazovat bůh ví kolik tělo a, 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 <laughs> a, <laughs> a, fakt to nabere za den, vlastně jen. 12 kilo za noc nebo 10 kg za noc. Jak to, jak, jen jak jen. to jde tohle? Je to, přece... je, to, je, to, je, to, je to úplně v pohodě. Čo je voda, že jo? Když tu mm -hmm. vodu prostě vymáčkneš, zase nasákneš, tak tak dokážeš shodit během dělal šílenosti, kolik tam se i 20 kilo prostě. Prostě smysl, jako někteří něk, něk, dělají, těch. Je to tak, je to tak. Uh, A já, pro tebe teda? Pro mě je to tak, že já, u, já ucítím, ucítím poslední, jak se přiblížuje zápas, tak nějak to nafíluju s tím, že se blíží zápas. Týden před zápasem, před vážením, týden před vážením, tělo začne zazovat na 9.8, 9.7, 9.6, 9.5. Na 9.5 se to drží. A den před vážením, už teď mám vyzkoušený, že už ani nemusím zazovat, že už prostě se dobře vyprázdním, dobře se vyspím, nepiju a nejím půl dne, půl dne před tím vážením, a ráno se zbudím dvě, tři. Nebo si jdu ještě uh, na švihadle, nebo zabíhat na páse a zhodím posledního třeba půl kila. Jo. A standardně máš jak 98 teda? A mám 98, standardně mám do stovky, no. jo. Uh -huh. jo. Uh -huh. kolem stovky do stovky. No. Uh -huh. No já totiž mám taky 100, ale říkám si, že jsem hrozně hubený už na těch vlastně 100 kilo, že bych musel zápasit, jako v čem bych musel zápasit? Musel bych hubnout asi v polotěžké, že to si nevím představit, že by ti zápasníci... Já mám teď kolem 100 kilo. No, tak teď. Devět trojka je no. ale Just... to mně připadá, že ti zápasy s jsou velcí, oproti mě by byly těma rukama a tím vším. Jsi vysoký, jsi tyhle, kdyby začal smakat pořádně, tak, mi, mm -hmm. tak by jsi to to, tak by to bys jako, viděl. Je, možná nevíš ještě, co, co tělo by udělalo, kdyby jsi, prostě tam najel fakt jako na pořádnou přípravu a dvoufázový tréninky, pořádná strava, jo, nebo strava, jako taková, která by ti sedla která ti sedí úplně nejvíc, tak věřím, že úplně v pohodě, se dostaneš na 9-3 i bez, bez nějakého za, super zazování. Možná by to byla i 8-4, ale to by byl fakt hodně vysoká 8-4. Ať, ať v té váze seš taky nejen, nejen prostě jakože tak akorát, ale dní ní seš prostě, cítíš se v ní rychlej, silnej uh, a všechno. Mají ti zápasníci, kteří nutně jsou velcí standardně a, řekněme, schazují třeba do nižší váhy mají nutně výhodu, nebo jim to může nějak ubrat výhodu? Výhodu. Jako co bereš za výhodu? Sílu prostě zvyší jeho jako hmotnosti, kterou bereš, standard... bereš i výhodu to, že někdo něco umí, hmm. že to má najatý, hmm. tak v tom případě i malý člověk nebo menží, člověk menšího zrůstu, který umí a dokonale ovládá. Uh, práci se vzdáleností, uh -huh. jo, to přiblížení se prostě vlastně, protože to musí oproti tomu vysokému člověku, tak musí tady toho dokonale ovládat. Tak když to umí, tak ani tak, kdo to nezmíní, tak prostě má, má na a nikdo, ani se o tom nemluví. Jo. Takže tudíž nemusí být vždy ta výška, velikost, prostě síla, protože ono se to zase, ono se to zase uh, zrcadlí v něčem jiným. Uh -huh. Když seš somatotyp nebo somatotyp uh, genetikou seš takový, že, že máš tu sílu na jako svoji největší zbraň, že seš naprosto silový typ, tak zase na druhé straně je vytrvalost, uh -huh. což je můj případ. A proto vím, že na vytrvalosti musím makat 200 procent. Jo, uh -huh. takže... To jsem si vůbec nevšiml, když jsi měl zápas s Glavrem, jo, tak vlastně mně přišlo, nevšiml. že v pátém kole pořád si měl, jako pořád si v tom byl, tak možná to byla ta hlava. Vůbec je, si, tohle je, bych si vůbec nevšiml, když ono, jsem ono, měl. Nikdo, ani co se týče lidí, to toho nepronikl, nějaké extra si myslím, a ani diváci prostě, nebo lidi prostě z celého světa, tak ví, úplnej, ví úplný prd, co se tam odhrává no, v, v, těch, v těch zápasnicích, mm. v těch, v těch chvílích. Alfa, Omega, kondice, kondice, kondice. Jo, to je prostě alfa Pak prostě je základní pilíř, pak jsou všechny ty všechny ty umy, všechno to, to umění a nabité zkušenosti. Mm -hmm. Vaše sny nejsou jen náhodné noční obrazy. Sny hojí emoční rány a tím odemykají vaše možnosti odvahy, tvořivosti a růstu. O kterých si doslova můžete nechat zdát. Skutečné probuzení začíná sněním. Lucidní sen? CZ. Když jsem zmínil ten zápas s Glavrem, tak to bylo vlastně v pátém kole, kdy došla ta submise, je to tak? Hmm. A na kartách rozhodčí to bylo vlastně, ta čtyři kola byla pro Byl Glavra. To pro glavra. Jo. No. A ty jsi ten zápas jako otočil ještě tím způsobem, ve které hmm. on je považovaný jako, jako ten dominantní jo. Uh, tou, tou technikou. Jo. Jo. Vnímáš tohle jako třeba tu sílu toho ducha nebo to to, co s tím, že se ti tohle povede, protože jeden z těch principů je, ten tady mám vlastně z té knížky, který mě úplně jako krásně sedí do těch tvých zápasů, střídání hora moře. Mm. Spočívá v tom, že je špatným opakovat v boji s nepřítelem tutéž věc vícekrát. Někdy to možná nepůjde jinak, než něco udělat dvakrát, ale neskoušej to udělat po třetí. Jestliže zautočil a bez úspěchu je marná šance, že bude mít úspěch, užiješ ten způsob znovu. Zkoušíš li techniku, kterou si předtím již neúspěšně zkusil a zase znovu bez úspěchu, musíš prostě změnit svou metodu útoku. Mysleli nepřítel na hory, útoč jako moře. Mysleli na moře, útoč jako hory. A hned jsem si vybavil o tvoje zápasy, protože někdy jde vidět, že zápasníci, asi si z toho sám všiml, si zaseknou v nějakém svém stereotypu a trvá to třeba tři až pět kol. Snaží se prostě pořád o takedown a nejde to, nebo něco. A vidíš to tam a možná i ti trenéři jim říkají, že mají něco dělat jinak. I se podívej, je to krásný srovnání s životem, ne? Něco nejde, nějakým způsobem, tak musíš měnit přístup. A jestliže ani to, tak, tak od odejdi, nebo, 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 jestli tam vidíš cestu, tak to zkus ještě jinak. Jo? Dokud nedosáhneš toho vítězství a klidu duše. A nebo, nebo prostě to, to pro tebe není a odejdi. Jo? Ale jestliže cítíš prostě, že, že že chceš nějakým způsobem, a v boji je to asi uh, princip, nebo naprosto stěžení, jako zvítězit, jo, Jde tam, jdeš tam zvítězit, tak učiním vše, tak, abych prostě uh, zvítězil. Což znamená, že prostě z... vyzkouším něco, vyzkouším něco, vyzkouším něco, nejde to, OK. Okay, říkal, musíš ne, víc, ne, víc dvakrát, než dva, než dva takže znova. Vyskouším něco, nefunguje, vyskouším něco, nefunguje, OK, boom, jinačí úhel. Ale třeba se stejným nástupem, jako, jako se opakovali ty dva. Hápeš? Jo, takhle. Jednou, boom, dvakrát, boom. Po třetí, boom. Že ten začátek bude stejný. Jo? Na, na, na té kameře to nevidět. Že, že ten začátek bude furt stejný, a v tom, v tom, než to dokončíš, tu techniku nebo cokoliv přístup, tak to změníš. Což znamená, že že přijde překvapení. A největší údery, káočka, dotáhnutí jsou z toho, že to ten člověk nečeká. Udělat něco, co ten člověk nepředpokládá. Což je umění strategie, umění výhody. Mít, držet tu výhodu. Jo? Ukážu tady.

Mně se na to moc líbí, ten, že v tom boji. Tam to, to vlastně vidíš rovnou všechno, ale ty principy fungují úplně stejně v tom běžném životě. Většina lidí jo, no, je v nějakém jo, stereotypu. Většina lidí a z tohohle jo. se může jako inspirovat, že když žijou v tom třeba z toho principu hora moře, že když žijou v tom stereotypu chodí třeba do práce, která je nebaví, nebo nedávají na to, žijou v nějakých nefungujících vztazích, tak vlastně z tohohle se můžou inspirovat z těch jo. bojů, kde to je všechno přímo vidět. A můžou to pak aplikovat jenom to přenést do toho života. Ta, hm? řekněme, normálního. Je to tak, ano. Mm -hmm. jo, jenom prostě občas spousta lidí ne, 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 neví, ani neví, že má tu možnost vystoupit. Ani neví, že mají tu možnost žít prostě svůj život snu. A začíná to jenom tady tím, že už nějakým způsobem začneš pracovat s tou, s tou hlavou, ty ano. To mě, já musím poděkovat uh, svému kamarádovi za tady tohle, protože ten, tímhle to vlastně celý začalo. No. Na střední škole Lukáš Gajda přinesl uh, spoužák, přinesl notebook od, od svého tačky prostě. No. <laughs> Když se budem dělat na filmy a zničil jsem tam měl nějaký uh, soubor, film, dokument, tajemství. Tajemství neboli uh, rezonance myšlenek. To, na co myslíš, to k sobě přitahuješ. Jestliže se ti opakují ty stejné myšlenky, tak takový máš život, protože se ti to realizuje všechno. Jo a no. Tímhle to začalo. Pak jsem začal prostě se jakoby nějakým způsobem programovat sám sebe na to, co co cítím, že chci, co vím, že je má cesta, jaké vize o svém nejkrásnějším životě ke mně přicházejí prostě, protože to není, tak jak tady se bavím s váma, tak to není jako mnou vytvořený, prostě to, jo. No tak si to jenom uchováváš, ty obrazy, ty pocity. A jestliže, někdo zná, nevím. Joe, Joe Dispenza, se jmenuje doktor Joe Dispenza, který vlastně tady na tohleto má vytvořenou, vytvořený prostě systém, jakým způsobem si změnit svůj život, což doporučím lidem, protože je to takové sice jako takový sice jako takový, taková takový tvrdý prostě systém, jakože prostě si uvědomí, chci něco, nechci, tohle tohleto, tak, tak co pro to mám udělat? Začni dělat tohle, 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 ale je potřeba se tomu úplně podvolit. Buď to necháš tím životem, jo, že je spousta přístupů, prostě vyšloš přání, modlitbu, nebo budeš nad tím meditovat, vizualizovat, ale ten přístup toho Joe Dispenzi, ten je takový, že prostě sám sebe začneš programovat, aby se cítil, myslel tak, jak sám chceš, jo? A ty okol, ok, to okolí kolem tebe se absolutně přetvoří, jo? Protože tak to prostě je. A najednou zjistíš, wow, teď já žiju život, který, který jsem si vysnil, tyjo. jo? Jo, a když to teď řeknu, tak tak wow. Já jsem se stal UFC šampionem a ani jsem si to tyho pořádně neuvědomil, už jsem stihl jako projekt uh, projet fight, jo, potom. A aniž bych prostě si fakt uvědomil, že všech těch svých cílů jsem dosáhl. A už jsem si tam začal dávat další cíle, protože už to, uh, už to ego prostě bylo tak nenasytný, že prostě už jsem ho rozjel tak, že už prostě, jak už jsem to začal sázet dál. Takže zpátky na začátek a co se týče mě teda, když se o tom baví, ne, zpátky na začátek do té čistoty a, a začít pěkně zase od znovu s novým čistým štítem a, a ono tady to očištění se, ale stojí občas dost uh, uh, stojí to bolí to, no, jako by to ego to bolí v tom životě, jo, že musí prostě některé věci prostě musí uh, spadnout, některé věci musí, uh, abys mohl build, uh, stavět, tak se musí vždycky něco prostě zničit, no, nebo jako že musí se vyčistit ten, ten, ten prostor, abys mohl zase čistě stavět. U těch mentálních principů, třeba u toho zákonu přitažlivosti, je někdy náročné to, že lidi si představují, že udělají nějakou jednu techniku z nějakého semináře a teďka se změní jejich život. Myslím. A je dobré to vnímat tak, že ono je to jako stejně trénink, jako ten třeba fyzický trénink, že to je něco, co prostě cvičím a trénuju každý den. Vůbec na tuhle filozofii najít, A je to ten zákon přitažlivosti. Protože zákon přitažlivosti spousta lidí pochopila nesprávně a myslí si, že sedí Myslím. vlastně jako na židli, představují si ani nedělají. No, Ale jestli, i no. v té hloubce toho, toho je života to tak, je, to, no. je to tam vlastně popsané že Ty se tím musíš stát. Ty hmm. se musíš naplno stát tím. Uh, Fů, musíš se naplno stát uh, tím, uh, tím dílem, tím, které si vytvoříš. Ten kouzelník v tobě vytvoří nějaký dílo, nechá to prostě k sobě přijít, uzře to, ale ta práce k tomu, Plně obsáhnout ten obraz a ty pocity a to bytí, že to nerozpoznáš už potom, hmm. že už to nerozpoznáš, co je e, představa a co je, co je realita, že ta představa před stav, který je před, ta představa se se stane tebou samým. Hmm. To je naplnění té cesty. Jo, a že už to potom nerozeznáš, že už ti to bude tak vlastní, že si řekneš, no jo, teď já to jsem. Hmm. Hmm. <laughs> Úplně ve mně zamrazilo, protože jsem o tom nedávno mluvil jinými slovy. Je to tak? Jinými slovy. Hmm. Když jsem popisoval vlastně to, že my vidíme, když si představujeme budoucnost, tak my vidíme jako budoucnost. Jako, že je někde pryč, ale ve chvíli člověk tím mentálním principem dokáže skutečně z ní udělat podvědomě tu přítomnost, že no, už je tady teď jestli, ten stav, jestli. tak se začíná zhmotňovat v ten moment, kdy to fakt cítím, jako, že už to teď je krásně, že jsi to vlastně popsal jako jinak, ale... Tak je to, je to ten... Wow. Je to ten základ ten, té, té víry, víš, že prostě... Ale... Nenechat to, nenechat to, nenechat to ovládat svým egem, ne? nechat to spíš jakoby k sobě, nechat to tím přítomným okamžikem, nechat to vykouzlit tím přítomným okamžikem, protože pak tam není nějaká ma, maliche, ne, malicherná, ale má jako taková ta, uh, ta, ta vůle toho ega, která prostě to chce držet. A kontrolovat. Ale necháš to skrze sebe prostě projít a staneš se tím naplno. A to jsou ty okamžiky, kdy vlastně se dějí zázraky. Jo, že nemusíš no, jakoby si nic vsugerovávat, abys tomu jako uměle vytvořil. Uměle, abys to uměle vytvořil, ale necháš to skrze sebe proudit a... a i si tím. A jestliže máš chodit po vodě, tak budeš. Jo. Jestliže, jo, co k tobě přijde prostě. Všechny tady tyhle ty věci. A čím čistší život vedeš a všechny ty věci, čím čistší, že to má spoustu zákonitostí, tak tím čistší uh, i ta dráha prostě je. To je to. Mám tady jedno téma, které mě asi inspirovalo nejvíc v té cestě bojovníka a to je, jak se v japonské kultuře a vůbec na té cestě toho samuraje nebo bojovníka přistupuje k strachu ze smrti, přijetí vlastní smrti. Je to kořenový strach, který i v tom běžném životě člověka blokuje spoustu věcí a spoustu potenciálu, který by mohl realizovat. To, hmm. že má strach ze smrti a to, že ten strach ze smrti je živený nesprávně. Hmm. A mně se líbilo, když jsem byl včera u tebe uh, v BJP Store, tak se mi líbila věta, ultimátním cílem bojovníka je přijetí smrti. Hmm. To je cesta pravého života a vítězství. Hmm. Jak může člověk přijmout ten strach ze smrti nebo budovat si s ním vztah? Přijmout přítomný okamžik. Hmm. Přijmout přítomný okamžik, protože v přítomném okamžiku nemůže, nemůže v souladu s přítomným okamžikem ta mysl tam nemůže existovat. Mysl, neboli milné já, neboli to ego, které je vlastně toutou fikcí vlastně. A dosáhne-li toho člověk, tak prostě dosahuje té, té, toho osvobození té smrti toho ega. A všechno je to jednoduché, absolutně, absolutně jednoduché. Je to jenom strach mysli z konečného. V jednom z přístupů z buddhismu, v buddhismu se praví, že by člověk měl budovat, strach, budovat vztah se svou smrtí víc, než buduje vztah se svým životem a zároveň, že ta smrt no to si je... spíš, spíš ne, ne, ono je to takhle, ať to lidé pochopí mm -hmm. prostě, spíš jako fakt to není nic, nic jako těžkého na pochopení, na pochopení akorát prostě tady ty jednoduché věci, protože smrt, smrt je to jasný. Já všichni vidím hned prostě konec za konec, umírám. <laughs> Ale tady bavíme se o stavu, O stavu mysli, o stavu toho vnitřního světa, který mám. A v tomhle tom světě, jestliže je to přímo to naplno, tak pojem smrt přestává existovat. Protože není začátek ani konec. Tam je. Není. Tam už jako není prostě žádná. Nic, kam by to narazilo. To všechno pokračuje. A jestliže se tak stane, stane se jo a jedeš dál prostě furt protože prostě přece jenom furt je to prostě hra tady ne Vše, všechno je to jako jestli to člověk dobře uvědomí tak je to furt je to hra, jenom občas prostě ty hře tak naplno věříme, že jsme z ní vypsychovaní a a a, a a Bůh ví, co, hmm. Měnil se v životě tvůj pohled na to, co to znamená být úspěšný? Samozřejmě. Samozřejmě. Úspěšný. Úspěšný nebo, nebo aj, aj, tyjo, na všechno se mě měnil úhel pohledu. I na to, co, je, co pro mě znamená jako štěstí, jo? nebo co pro mě znamená opravdový úspěch všechno je když jsme, když jsme rozdělali, když už jsme rozdělali to slovo, to slovo smrt, přítomný okamžik, tak mě už to jako znova všechno mě to vynegovává ty, vynegovává všechny ty pojmy, které bych k tomu chtěl říct, jo, jako. Ale je to o vývoji, jo, to si musíme přiznat i sám, prostě nelze no, být non-stop protože to už jako potom v tom osvícení prostě už potom jako už ne, co dál dosahovat, protože všechny cíle jsou dosaženy, teď už jest, buď, buď prostě, no, a si život, nebo užívej. Je to především o posunu, no, vždycky, jo, a já věřím prostě, že je nějaká časová linka v tom životě, že jsou nějaký cykly, kterými je třeba si projít, a a, a, a a ve všech těch stádích toho života je potřeba něco prožít, jo. Něco prožít, něco zažít, tak ať, ať můžeš potom k, k tomu konečnu nebo k tomu prostě, k tomu završení, vyvr, vyvrcholení prostě dojít k absolutnímu naplnění. Mhm. ale Přitom to absolutní naplnění je třeba prožívat i, i v těch i v těch i v těch stádích prostě stále. Jo. Takže co je pro mě úspěch? Uh -huh. to, je pro, to jsou pro mě ty kroužky, které dělám, jo. které dělám prostě na té, na té své cestě. A no, jo. To, že, to, že vidím, že ten tak, jak jsem trénoval před lety, jelikož už to dělám 10 let, nebo 10 let, 10 let od 2014 tudíž 2,9, no, 4, 10, 15 let, no. Uh -huh. no. Takže že vidím, že, ten, že tam je ten postup v tom tréninku. Byť jsem zůstal u té stejné, uh, by, byť jsem zůstal u toho stejného řemesla, tudíž jsem mohl pro. Uh, proniknout mnohem hlouběji a že vidím ten posun a vidím ty chyby, které tam byly. A vidím i s návazností na budoucnost, co by mohly být další chyby, co nedělat. Jo? A takže tak, no. Mm -hmm. Takže takže tady to, z tohohle toho, z by cítím úspěch, nebo cítím úspěch Cítím zadosti učinění, že se naplňuje ta cesta uh, plně, plnohodnodně. Jo, to je to asi to. Takhle bych to popsal. Jak se díváš na ten často diskuzované téma, na ten vztah talentu versus tvrdé dřiny? Někdo říká, že to je hodně o talentu a někdo o tom, že je to otázka jako nějakého tréninku a té tvrdé práce okolo toho. Jak, jak to máš ty? No, já, já jsem talent, talent a dřina, Rád bych řekl, jako úplně nejčistší odpověď, co mi přichází, tak tak, tak tvrdá dřina je tam, kde něco musíš tlačit prostě jo, a to. V ideálním světě by bylo nejlepší prostě najít ten svůj talent, najít ten svůj, uh, ten svůj jak to říct, ten svůj uh, záměr, dar, uh, poslání, které by ti mělo jít takhle, ne? Přece všechno by ti ne, mělo jít takhle. Ne. Ale i, i tohle to poslání, i ten dar, občas prostě chce se ti, občas ne, že občas tady jsme už takhle naučení, nebo že prostě musíme každý den makat prostě, nebo každý den dělat, tak, tak ne je to úplně uh, pohoda je hoda. Hmm. Jo, takže proto a tam prostě nastupuje disciplína, sebekázeň, všechny tady tyhle ty, uh, všechny tady tyhle ty vlastnosti toho, toho toho našeho vyššího, nebo vyššího já, ty charakterové vlastnosti, které jsou více uh, vznešené, jo, a těm je potřeba prostě, to je potřeba, že protože tím se tříbí ta dualita, ten, ten, charakter. Takže věřím, že to, že to jde ruku v ruce, že to jde ruku v ruce i tvrdá dřina, i talent, jo, a No, je to uh -huh. <laughs> Ale já můžu za sebe říct, že jsem spíš spíš ten druhý pol, prostě spíš jakoby jít a makat dřít. Uh -huh. Jo, když to někde nejde, tak makat, makat nejde, makat nejde, makat. Možná už tam vidím trošku nějaký náznak. OK, makat, rozvinout to, objevit to, podívat se. Uh -huh. Jo, protože já jsem třeba na střední škole hrál volejbal a, a byl jsem v něm takový spíš jako podprůměrný, viděl jsem ty talentované kluky hmm. a pamatuju si, že tehdy, když jsem trénoval i v kraji, tak uh, uh, v krajském přeboru, tak trenér na mě vždycky křičel zrychli ruku. Já jsem vlastně vyskočil nad síť a tam ten princip je v tom, že to netlačíš tou silou Jasně. a že to je ten švih, primlí, který vlastně trefí, trefí ten balón. A mně připadala jako zpětně velká škoda, protože jsem o tom někde měl možnost mluvit a psát, že se tehdy nepracovalo s vizualizacemi Aha. u mladých sportovců, hlavně, že se Jež že se neučí a že je to takhle tlačené na sílu, protože si říkám, kdyby tehdy trenér mě naučil to, že se třeba před tréninkem i během dne můžu jako ve své mysli představovat, a ta vizualizace by mohla vypadat třeba takhle, že skáču na tu síť a najednou třeba místo té ruky je prak a je tam ta guma toho praku, ale já cítím, jako by ten prak byla moje ruka a cítím ten výstřel z toho praku. A tohle vizualizací před tréninku, ladně doplněním nějakým emočním nábojem, třeba nějakými pozitivní vlastně. hudbou, bych se mohl rozvíjet. Je to takhle jednoduché, ty hmm. principy, ale nikdo nás to tehdy neučil a dneska, dneska, dneska mám pocit, ne, že je škoda, stavžil. že je škoda, že se to děti neučí a vlastně hlavně ta mládež, kde potom vzlíží těm klukům, kterým to jde že tam pomocí těchhle věcí by mohli odblokovat některé části potenciálu a vypřednout těch stereotypů, o kterých jsme se bavili. Jasně, jo, je to tak. A síla vizualizace je je ohromná, tak tohle to všechno, co, co mám kolem sebe, tak je jenom je tady tímhletím, nebo jako tím základem je vlastně uh, nějaká Vizualizace nebo spíš to, že k sobě necháš přijít tu vizi toho výkonu, tréninku. A ono čím, da, čím lépe to vlastně člověk ovládne, tak tím, tím, tím lépe se mu potom dějí všechny věci v životě. Protože on, jak kdyby ten stav, který nebo to, co se bude dít, to, co se bude dít před, tak už dokáže. Takhle, bleskem ti to vletí. Uh -huh. A uvidíš celý, ty, celý ten film, a, a najednou jedeš, jakoby po lince. Už jedeš, jak kdyby kopíruješ tu, tu, tu linku, ale. ale uh, chce to odvahu. Uh -huh. Chce to odvahu to, vidět tu nejkrásnější vizi o svém životě. Tu nejsilnější, prostě tu nejkrásnější vizi, se kterou dojde tvá duše k tomu, že se v tom dokáže naplno rozplynout jo, a bude vědět, že tohle je ono, jo, že, že tak to je prostě. A že se tak stane, tak, tak, jak jsem říkal, to můžeš i před, já nevím, před tréninkem. Ano. Takhle ti to pš a víš přesně a, a, a už jenom naplňuješ. Už se jenom jak kdyby naladíš na ten, na ten náboj toho, co tam, co v té vizi bylo, a už jenom jedeš. Jo. V tu chvíli seš potom už plně v přítomném okamžiku veškerá veškerý pocit únavy a veškerý pocit práce těžkostí ne, vše, všeho všeho vlastně všech tady těch negativních pocitů a nepřijímání v mysli. Všechno to odpadá, protože ta mysl vlastně už dostala ten impuls a tu představu před stavu, stav, který je před, tak už to všechno dostala, ty informace. A už může v klidu jenom naplňovat to, co už tam uzřela. Jo? Občas v životě je, to jsou ty životní cykly, kdy prostě nevidíš, nevidíš, nedokážeš, ne, ne, nemůžeš se napojit, nejde to. ne. V tu chvíli vůle a tvrdá práce makej. Nic Jo? A v tu chvíli je potřeba být kurva silný, odvážný a jenom prostě stát, vzít tu lopatu a jenom makat. Prostě. Nebo já nevím, jestli to převede každý, do, do jakých formy chce. A tím pohybem se posuneš. A tím pohybem se prostě posuneš, přesuneš. Jo. Dojdeš blíž. A prostě fakt těch, že jsem, fakt jsem zjistil, že ten život je tady o těch cyklech. Prostě v ti to Opakuje se ti to a jenom to vidět a vědět prostě, co kdy je nejlepší udělat, teda jo, trošku do toho nahlídnout, no. Ty jsi zalažil uh, na daci BJP. Mhm. Naší vizí je adresná pomoc vážně nemocným dětem a mladistvím. Snažíme se podporovat i samotné jejich rodiny i zdravotnická zařízení, ve kterých jsou léčeni. Věříme v konkrétní a transparentní pomoc, která malým bojovníkům pomůže učinit jejich boj o vlastní zdraví aspoň o kousek snesitelnější. Co tě motivovalo k založení nadace? Co mě motivovalo a především můj tým? Především můj tým a hlavně to, že když cítím, že se daří, že naplňují tu svou cestu a vše kolem, tak, tak mám nějakou potřebu zase dávat naspět prostě, no. uh -huh. jo, takže. Jo, a, jelikož prostě jsem měl známou Alici Tobiášovou, která měla dřív nadace na pro Dětský smích, nadační fond nebo tak, ne, nebo nadaci. A, a tak jsem si řekl prostě, že to, že to s ní spojím, protože opravdu tomhle je o, velmi schopná společně s lidmi, která kolem sebe mám, tak tak o, tak to dělá dobrý výsledek. Mm -hmm. To je skvělé. Mm. Já když jsem sledoval tvůj poslední zápas, tak um, ty, ty, vždycky mě připadá jako lajkovi, že ty zápasy, ty tvoje zápasy pro mě osobně patří k těm zdaleka nejatraktivnějším, které jsou UFC. Má to ten vývoj toho bojovníka, který prochází nějakou cestou i v tom zápase, pak vlastně dojde k tomu nějakému, řekněme, peklu nebo něčemu, které si tam prožije a pak to otočí ve svůj prospěch. A Roky, prostě z... klasické roky. Přesně tak. A v tom posledním zápase si říká: Teď přijde Jirka procházka, teď je v tom pekle a teď to začne být zajímavé, ten zápas. Já a to tam ale... skočil a ukončil. To. Jsem... Zpětně, jak tohle vyhodnocuješ vlastně ale... ty? No takže prostě přiš, mělo přijít poučení, no. Mělo přijít poučení a uvědomuji si ho, uvědomuji si ho naplno a to nechci rozebírat nějak extra, ale, ale co se týče toho zápasu konkrétního, teď posledního, tak je na to víc úhlu pohledu. A na to, abych řekl, což mi bylo ze spousty stran říkáno, jako že tam byla práce, co se týče jako temné magie a šamanů a tady těchto věcí, tak na tohleto, v tomhle tom jako jsem bojovník a v tomhle prostě já uh, nemůžu přijmout nic jiného, než, nežli svou vůli plně ovládnout přítomný okamžik. Takže byla to, byla to prostě má chyba. A rozhočí to Ukonč, ukončil to, jak to ukončil, já jsem byl v tu chvíli, jsem tam měl takový problik, že jsem prostě, jo, těch takových probliků, takových situací, to prostě jsem říct, že to těžkých situací, vlastně. prostě mm. jsem měl už mnoho rozhodčí, který to rozhodoval, tak mě rozhodoval s Gloverem a viděl prostě, že už jsem mnoho kritických momentů překonal. Ukončil to, ukončil to jak to ukončil, mohl to nechat dvě, tři sekundy dál, že a věřím, že bych to otočil, ale Dopadlo to, jak to dopadlo, já to přijímám a, a tudíž poučení pro mě a teď už prostě je na řadě práce, posun, opravdový posun a ne žádný kecání jenom o tom, a jdeme dál do pro vítězství. Ten trend v tom MMA je ke zbezpečňování toho sportu, řekněme. Hmm. Některé věci, které dřív byly povolené, jsou dneska zakázané, jako třeba kop soupeře do hlavy, když je na zemi a podobně. Hmm. Je tohle něco, co vnímáš jako prospěšné, nebo naopak bys preferoval? Jo, to je věc, která se ve mně strašně pře... Protože přece jenom musím uznat, že máme nějaký vývoj. Jo? Vývoj lidstva, vývoj... Uh, od Pra člověka, který uměl jenom a břinknout, zabít prostě a najíst se, jo, tak, tak, stejně tak vidím prostě potom, jak se ten člověk vyvíjel po těch patrech prostě až k tomu, až k tomu vrchu, kde vlastně nějakým způsobem uznal nějaký morál, což je v tom MMA, že se řeklo, tak tyhle ty surové, super, super surové techniky nebudeme, budou nepovolené, a bojovníci musí ctít nějaké zásady a řád, nějaké pravidla, což zase jim dává nějaký řád, a musí s letím řádem jít do boje. Což znamená, že se musí ovládat ti zápasníci. Že tam nemůžou jít a jenom prostě jít a roz, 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 rozmlátit toho druhého, ale musí mít nějaký řád a ten držet. Jo? Nějakou kontrolu. Vdělá kontrola. A. Tyhle ty pravidla hmm, jsou, jakoby, nebo jsou, jsou jakoby úkazem té naší vyspělosti, že už jsme nějakým způsobem vyspěli, že už se neřežeme, jak, jak, jak dementi prostě, ale má to nějaký pravidla, může se takhle, takhle, takhle. Ale přesto se ukazuje ta čistota boje, to, to dosahování toho bojového uh, umění, toho, toho stupně, toho mistrovství, jakým způsobem kdo koho. Přechytračí. Uh -huh. Jo? Takže takže tak. Ale, jak jsem říkal, že se to ve mně tím. že vlastně, ok. Ale pravda, uh -huh. pravda je ta, že jestliže tady stojí jedna strana, tady stojí druhá strana a chceme vědět vítěze, tak prosím, uh -huh. ať už vezmete jakoukoliv formu strategie a, a a sebelepší techniky, nebo, nebo přístupu, kterým můžete toho druhého oblafnout, použít strategii. Ale na druhé straně bude ten, který prostě fakt ho dostanete do té patové situace a on bude mít takovou sílu, že ti chytne páteř a vyrve A nemůže to udělat, protože jsou pravidla takže to znamená, že to je nějaký okleštěný prostě, že to není rovnej, rovný. Příklad. Přiletěli by mimozemšťani z bojové sféry a řekli by, chceme zjistit, kdo je nejlepší v tomhle vesmíru prostě. A pravidla nejsou žádná. A teď ty teda, OK, jestli že nejsou pravidla, a oni jsou takový velcí, tak, tak nás prostě rozsepou, protože musíme, musíme, na to nějak, nebo, nebo jsou nebo jsou zase na druhou stranu, jsou až tak vyvinutí, že dokážou myšlenkou tě nechat rozprsknout prostě. Jo, takže jak pravi, pravidla prostě, to, to, se ve mně před, prostě, jo, aby, aby, aby prostě na jednu stranu je to náš jako úkaz vyspělosti, toho našeho posunu vědomí a morálu prostě v té naší společnosti a na druhou stranu prostě chceš li vidět, kdo je nejlepší, kdo je lepší, tak je to, postav je tam a tak jako je to až dva mravence si tak k sobě a pozoruješ, je kterých do koho vydělali takhle dřív zápasy. <laughs> bosa, pot, bosa, proti včele a tohle. <laughs> no, ale jo. No co, ale ještě jedna věc, mm -hmm. k čemu jsem chtěl, a co je asi úplně nejdůležitější, co jsem chtěl říct. Co jsem chtěl, jako fakt chtěl vyjádřit? A chci, aby to lidé přijmuli a budu jim to opakovat i tohleto. Nevím, jak často to budu muset opakovat, aby to přijmuli, ale je to tak. Prvotní. Forma nějaké soutěže mezi vždycky tam byla jedna strana, druhá strana soutěž. Nebo prostě uh, jedna strana, druhá strana. Ulovila tu druhou, prostě, jo. Už jenom za účelem z, z historie lidstva, za účelem přežití, prostě, za účelem uh, dobití ú, území, jo, nebo něčeho, tak v té nejčistší formě dnes to můžeme vidět v MMA zápasech. Hm. Jeden, druhý, ukažte nám to. Pak už jsou tam ty prvky toho, to je na, ten, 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 ten vyspělé společnosti, jako bojové umění, bojové, bojové sporty, krásná technika, strategie, kterou prostě překonáme toho druhého. Ale furt je to jedna strana, druhá strana vítěz. Jo, pak se to začalo měnit do všelijaký sportů. Jedna strana chtěla překonat tu druhou, ale vzala si k tomu míček a pálku a jela. A ukazuje, kdo je lepší. Tak zase já nevím, vymyslelo se třeba pro někoho, kdo by se na to podíval a přišel by a řekl by, a proč má, vymyslelo by se nějaké hodnocení. Jo? Tady tyhle ty vruty znamenají tohle a podle toho ty jsi vyhrál. Ale co když tady tenhle, jo? Že, že už jsme si na to vymysleli nějaký systém, nějakou, uh, nějakou hierarchii hodnocení. Jo, všelijaký vše, ty kraviny góly prostě a tohle tamto ale úplně prvotní prostě principiální základ je ten že prostě jedna strana chce překonat druhou, nejbližší k tomu je MMA prostě boj čistý do kterého dáváme, už jsme dali do toho, jsme říkali pravidla nějaké formy bojové umění uh, nějakou tu strategii jo umění, získání výhody. Takže ať se nepleteme, ať se díváme pravdivě na věci, jo? že ta nejčistší forma soutěže je boj. A ne fotbal, ne hokej, ne tohle, ne tamto, ne, to, ne, ne prostě ne tady tahle ta forma nějaká spitvořená, ne. Tahle strana, tahle strana, boj, vítěz. Jo. Když teda jdeme jakoby, když se chceme jako lidé stále přibližovat více pravdě, tak tohle je pravda. Řekněte mi někdo uh, jiný názor, který prostě bude um, tomuhle tomu prostě tohle vyvracet. Je to tak? Tohle to je prostě pravda. To je princip ale mimo to se stále posouváme a já <laughs> respektuju prostě veškerý, uh, veškeré, uh, uh, veškeré ty uh, zákonitosti toho člověka, jak by se měl v tom životě posouvat. A už kolikrát mě, uh, už kolikrát jsem měl tak jako na mále, že hlavně především po tom vítězství toho titulového zápasu UFC, nejvyšší meta, nejvyšší to, dosáhl jsem OK, tak můžeme udělat krok dál. Jo? A to byly ty chvíle, kdy prostě jsem se teď s tím trošku narval. Ale zjistil jsem, že prostě je to, že je tam strašná síla toho podvědomí. Mhm. Toho cyklu, který se ve mně opakuje a začalo se to znovu opakovat. Mhm. A já můžu najet na ten... Můžu najet na ten cyklus toho opakování, znovu do toho zapřednout. Co je krásný? Prohloubit to, zdokonalit, zlepšit, vybrousit. A mě samotného tady tohle to neláká, ale cítím, že je má cesta. Hmm. Tak prostě z zhudu do práce. Hmm. Jo. Jo, z do práce věřím, že prostě přijde čas, kdy bude čas to předávat dál, kdy půjde, bude čas prostě zase nějakým způsobem využít všechny tady ty náromaděný jo, věci a, ale prosím věřím, že prostě tam je, vidím tam cestu. Ono to, co se hezky popsal, tak se to může projevit i v tom, v běžném životě člověka, že někdy ten systém a ta pravidla nás vlastně odpoutají od té skutečné podstaty, kterou najednou nevidíme, protože jsme zahlceni tím systémem a těmi pravidly. Vlastně je, tam zase hezká, je tam zase hezká paralela a, a i to, o čem si vlastně mluvil teď, jako dává velký smysl, to uvědomění, hmm. že tady těmi cykly je vlastně krásné sledovat, že si tohle jako si schopný zvědomit, protože no. většina lidí v tom jde nevědomě v roli toho otroka a to je za no. mě no, jako fakt protože tady v těch bojových sportech a to musíš každý den jít a makat, mm. tak si to sakra uvědomíš, jako proč makáš, proč to děláš, proč tam jít a jít na dřeň. Víš, to, tohle, je na tomto. Je super. A pak tam začneš rozpoznávat, co se dělo rok předtím, rok, dva roky, deset let předtím. Jak jsi to vnímal? Ty jo, najednou, aha, tohle to už se mi jednou dělo, kámo. A je dobrý už to, já nevím, v tom životě prostě umět si tady tuhletu zpětnou vazbu dát prostě z těch minulých let a zjistit ten cyklus, zjistit chyby, které tam byly, zjistit to, to vychytání tady těch věcí a proč to teda... No, hmm. Toto bych si přál, aby dělali lidi, protože jo, to... Je, ale je to, je, není to nic jiného, než jenom, jak to bylo, já nevím, jestli znáš kluky z BrainVR, hmm. bo jo, tam o, tam měli takovou krásnou větu, ale nevím, někdo to řekl, nějaký chytrák, tak to tam měli... A Jediná vlastně, nevím, nevím, jak to přesně úplně definovat, ale hlavní problém lidstva prostě spočívá v tom, že si člověk neumí, sám, neumí strávit chvíli na židli jenom sám se sebou. No. Jo, a třeba klidně k tomu papír a tušku, a jenom a teď to úplně láka Zimní večery, dlouhé zimní večery, prostě čas na, no. jo, a proto jsem začal i respektovat zákonný cyklus prostě toho roku a zvlášť tady u nás prostě, kdy se to krásně mění všechny ty, ta příroda kolem nás to v nás vybuzuje. Takže tma, večer prostě, jo, mám energii furt prostě a už s, s tou tmou prostě začne přicházet se víc otevře ten, ten svět té mysli a svět toho vnímání a, a, a jo, s tou tmou vlastně přichází víc, by víc těch myšlenek, že jo. A i ty vize a to všechno, a tak si to jenom dávat dát dokupy. prostě. Jo. Dát si to, sepsat si to, uvědomit si, uvědomit si to. A. Uh, don't repeat the same mistakes, prostě. Jo. Ale tch, říkám a konám, prostě. No. Když jsi přišel uh, dneska sem, tak jsme tady tak jenom jako načali téma snu. Mm. Uh, já se tím věnuju, lucidní snění znamená, že si uvědomí, že si ve snu, že to je sen, víš, že to, co se děje, se ti jenom zdá, ty jsi popsal, že takové sny máš ráno. A to jsme si s jedním kamarádem, s mým masérem Vojtou, jsme si, jsme si jasně řekli, nic jiného. Potom, co jsme jako oba dva si jako řekli zážitky ze svých jako lucidních snů z z té bdělosti, kterou tam vlastně dosáhne. Ty no jo, teď vlastně nic jiného z, tohle světa si neodneseš, než jenom stupeň své bdělosti vlastně. Jo, nic jiného, a jenom prostě, že to je fakt jako takový, takový uvědomění, taková síla, takže o co vlastně jde? Jde o bdělost, o ten stupeň té bdělosti. OK. No dost často to prostě musíš pro, Projít fakt jako pranýřem bolesti vším tím, než projdeš všemi těmi lži, l, lži lžemi, k té, k té prostě čisté pravdě, k tomu světlu, k tomu slunci. A. No, takže. Jo, to to jenom jsem chtěl jako dodat. Jo, tomu, jasně, no. super. Ale jak jsme se o tom bavili předtím, než to začalo, než se začal podcast rozhovor tak, tak jo, teď mám, mám, mám dost často ty takový, uh, hlavně jak jsou ještě, ještě víc tma prostě po ránu, uh -huh. tak, uh, takže se zbudím a vím, že tam byl nějaký sen nebo nějaká vize, představa, prostě sen, sen, tak sakra, ne, ještě to chci, tak to zavřu oči a schování nezměním pozici těla ani prostě nic, proto, aby, abych to chytl ještě. Vrátil se do toho a uvědomil si ty svoje ruce, uvědomil si tu bdělost, uvědomil si a, a chytl to. Protože tam prostě člověk má křídla, jako z ničeho nic. Takhle se všechno, můžeš trénovat, můžeš, můžeš cokoliv. A to se snažím tady v těchto těch momentech trošku to, Super. Mně se líbí i, že na té cestě si velkým vzorem v tom, že řada velkých osobností byly takový, řekněme, jako showmení a ten treštolk a tyhle věci a ty tam máš tu pokoru a stejně si jako celosvětově pro mě asi nejatraktivnější nebo jako jeden z nejatraktivnějších sportovců, ať tím životním stylem, nebo tím, tím stylem toho souboje sledování. Myslím si, že to je krásné, vlastně, když to tak řeknu po Conor McGregorovi, všechna čest a respekt z mojí strany vůči němu, že si ukázal, hmm. že to jde i takhle. Takže to je prostě skvělé. Ukazujeme, ukazuješ jenom to, jaký seš prostě hmm. umět. No. Hmm. My, myslím, nebo... Jo. I Conor je normální. Prostě. No jasně. Nejvím, jo, je nejvím, je prostě. úplně v pohodě, ale... A mentálně ty jeho principy taky, když se zaměříš na to, jak on ano. pracuje s myslí, to ja. je něco fantastického. Takhle. Uh, teď jsem se o tom mluvil s mým učitelem Karate Alešem Rotem. Jako, že můžu být, že, nebo všem že můžu být, že člověk může být normální vlastně i v tě, tady v těle těch situacích. A já říkám, ale o co jde? Já ho budu opakovat jenom. Přijdou před sebe dva a teď teda jak, jak se cítí, jak vystupuje člověk, který se cítí sebevědomý, sebejistý, odvážný, který má natrénováno a a ví, že to celé dobře zvládne a že zvítězí. Jak se cítí takový člověk? Myslí, myslíte si, myslíš si, že má potřebu dělat zastrašovat toho druhého? To dělá přece pes, který se bojí, tak musí štěkat. Hmm. Jo, a, a, a vy, aby vybudil ten strach v tom druhém. Aby ještě zhoršil stav toho druhého. Proto, aby, byl, aby ten jeho špatný stav byl o něco lepší než ten, druhé, než ten stav toho druhého. Jo? Vybudit nejistotu v tom druhém, znejistit ho, nějak ho rozbalancovat, protože si není jistý tím svým stavem a proto musí dělat tady ty, tyhle, tenhle ten humbuk. Jestliže že se na to bude, te, bude člověk dívat tady tímhle pohledem, což je prostě pro mě nejbližší přiblížení se pravdy tady tohoto konfl konfliktní situace, nebo uh, situace, kde vlastně dva spolu soupeři, dvě strany spolu soupeři. Tudíž já v tom mám jasno. A, a nemusím si ani, že bych si něco chtěl vybírat. Já si vyberu automaticky hmm. klid, sebejistotu, trénink, odříkání, pokoru, ticho, klid a naprostou rozhodnost to, že vím, že udělám cokoliv a zvítězím. Aha. To je potom sebedůvěra, víra. A... Už nevím, jak jinak to popsat, ale tohle to jsou, tohle, tak, takhle to je a všechno, co tak není, tak, tak prostě není. Aha. A proto je tohle moje odpověď na veškeré treštolky, veškeré, veškeré tady tyhle ty situace, které, kde, kde, prostě jeden musí nahánět strach tomu druhému, nebo chce nahánět strach tomu druhému, protože to tam je, vždycky to tam je někde schovaný, nějaký ten, nějakej ten čertík prostě, který tě straší. tečka, jednoduchý. <laughs> a až ta, tak, jednoduchý, že, že, že vlastně mi to vede dál, proč teda musím bojovat, jo? Ty, že se bojíš o něco, nebo, nebo co, ne, jsme se... <laughs> Ty, to jsou jenom moje myšlenkové pochody, víš, aby, aby jako, když, kdy se nad tím někdo uvědomělejší zamyslí, proč teda jako bo, bojuješ dál, proč prostě musíš tu krev tam, jo a tohle, to a tohle tak to, to mě dostal jeden jeden chlapík který z jedné chráněné dílny, který jsem mě ptal, proč zápasy, ještě to je krev, ne? Všechno je násilí. A buddhisti nejsou prostě, ty tuhle tu cestu respektuje, že buddhisti nejsou, vždycky byli proti tomu. Já říkám, no jo, ale je tam nějaká má myšlenka toho vítězství, nějaká má myšlenka toho té, toho, té, toho umění, toho mistrovství, té vytříbené techniky a všechno. A on mě řekl, no jo, ale je to furt násilí, je to furt krev, je to furt... A vždycky, mě, ať už jsem odpověděl cokoliv na to, no jo, ale kámo, je ne, vždycky je to násilí, je to... Pr... A já říkám, co mám dělat, co mám říct? <laughs> Já si to musím pro, už pro něj i pro sebe samotný. Musím si, to nějak, musím si to nějak obhájit, abych tam ještě ne, abych sebe sám neviděl prostě úplně jo. Tak jsem válečník, vole. tak jsem prostě, mám to v sobě a takhle se vyjadřuju prostě. Tohle to je moje vyjádření k světu, tohle to je prostě moje uh, takovej jsem. A jestliže tady jsou dvě dva světy, dvě polarity v nás, prostě dualita, tak tady tímhletím jí dávám v jednotu. Uh -huh. Takhle prostě žiju a vyjadřuju svůj život. Uh -huh. Teďka. Uh -huh. <laughs> jo, prostě tak. Skvěle. Uh, já bych na závěr jsem chtěl vlastně dvě věci, které se mi moc líbí. Uh, líbí se mi to, že uh, na tomhle merči se projevují ty citáty nebo ty věci, to je teda věc, kterou děláš si ty. Před... jo víceméně více ne víceméně ne víceméně ne ale uh, jsem, s, jsem v, s tou značkou jsem v kontaktu s veškerými těmi slogany a s, s veškerými těmi designy které prostě jdou pod mou ruku já to odsouhlasím a pak to jde dál. Uh -huh, uh -huh. Jo? Ale máme samozřejmě už designéry, protože jako vymýšlet a všechny tady ty věci jako dělat, to by mě stalo hromadu energie, kterou musím věnovat jiný, jiným směrem. Uh -huh. Ale ano, uh, projde to mýma rukama nebo, nebo mnou. Myslím si, že uh, vlastně to poselství, které je na tvém webu, jít, věřit, dokázat, hezky schrnuje všechno, o čem jsme se dneska vlastně bavili společně. Hmm. Jo. Takže já ti moc děkuji za to, že jsi přišel. Děkuji ti za rozhovor a přeju hodně úspěchů v další kariéře. Ať vlastně pro tebe ta cesta bude jakákoliv, tak hlavně ať se ti líbí, ať si ji užíváš a a ať si jsi šťastný. Děkuji. Moc děkuji. I tobě, ať se daří a každodenní posun, vítězství. Jo. <laughs> Díky. Život někdy dává rány. Budou vám říkat, že na to nemáte. Budou vám říkat, abyste to vzdali. Budou vám říkat, abyste se konečně probudili. Ale to skutečné probuzení začíná sněním. Lucidní sen, CZ.